Ho, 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 dámy a pánové, jelikož jsou Vánoce téměř za námi a dárky jsou doufám úspěšně rozdány, tak si pojďme říct, jak to vlastně ve skutečnosti bylo. Jelikož Ježíšek i Santa Claus záleží, na koho věříte, kdo vám dárky nosí, nepotřebují kasece si jenom oblohu, oni zkrátka nelítají jenom po nebi, ale dopravují se i po silnici. A já, Luko Konstruktor, nebo konstruktér, teda ne konstruktor, jsem tady od toho, aby jsem jim postavil nějaký ten most, aby se zkrátka dostali včas k vám, dětem, z dárky. Já jsem vlastně takový zachránce, vlastně já můžu za to, že se všechny dárky dostaly včas k vám dětem. Já vás vítám u hry Bridge Constructor a jak už název napovídá, hrajeme za konstruktéra mostu. My navrhujeme most, nebo respektive my ho přímo stavíme, aby zkrátka se dostali nejenom Santa Claus nebo Ježíšek k vám, ale i auta, kamiony, zkrátka musíme postavit most z tohoto bodu A do tohoto bodu B, vidíte, tady je vlaječka, tady je cíl. A musíme, nebo můžeme, nemusíme, není to podmínkou, ale bylo by to fajn, použít tyto podpory, to jsou takový naši pomocníci, k tomu, aby se nám ten most samozřejmě povedl postavit, aby nám držel. A musíme splnit podmínku, že musíme sebrat tuto hvězdu. Obě ty auta, nebo oba ty kamiony, co tady potom pojedou, to vám ukážu, jakmile nějaký most postavíme, tak aby dojel do cíle, tak musí sebrat tu hvězdu. Oba hvězdu a dorazit oba do cíle, aby se nám to povedlo, aby nám to uznalo. Tak, vrhneme se do toho. Já doufám, že se nám bude dařit a že zkrátka ten most vydrží. Vidíte, tady těch 20 000, to je nejspíš to je váha. 20 tun, nejspíše 20 000 kilo. A do té my se musíme vejít. Zkrátka přesto nejde vlak, přesto nejde ani auto, ani nákladák. Do toho my se musíme vejít. A máme k dispozici tady dřevěné plaňky nebo dřevo. Nějaké kovové trámy nebo nějaké železné trámy. A potom v dalších mapách se nám odemknou takové pilíře, se kterými my si můžeme samozřejmě stavět tady na ty podstavce, takové krásné sloupy a lana, které nám samozřejmě drží celou tu konstrukci pohromadě. Jakož máme zatím k dispozici pouze tyto dvě suroviny nebo tyto dvě věci, tak já bych začal tím dřevem. Ono nám ubírá nebo ubývá, no ubírá vlastně nejméně jakoby z té váhy, zároveň je ale nejlehčí a nejméně vydrží. Má to takové své výhody, své nevýhody. Takže by jsem postavil nějakou takovou obyčejnou konstrukci, kterou povedeme tak nějak vzhůru k té hvězdě, aby jsme ji sebrali. Tak. Tady to bych teda asi rovně. My to samozřejmě nemůžeme stavit úplně jak se nám zachce, vidíte, že jakmile teda o jeden stupeň níž, tak ten most zkrátka, on by šel postavit, ale je děravý, vidíte, že zkrátka na tom nejsou plaňky. Musíte to stavit tak nějak, aby to dávalo smysl, vidíte, že ani nahoru to nejde, to znamená, že musí to mít určitý nějaký sklon. To znamená, já si myslím, že kdybych to postavil rovně. A pomalinku to začal jakoby svažovat dolů. Tak, krása. Já samozřejmě to můžu pustit, ale vidíte, že ten most sám o sobě takto držet nebude. Spadne. Když jako docela držel, docela chviličku držel, ale než by se tam ty auta vůbec dostali, tak by spadl. To není dobrý, takže my potřebujeme postavit nějakou podpěru. Já možná zatím budu používat stále ještě ty dřevěný. Dáme jednu. Tady dáme druhou. Tady dáme, jo, aha, ona došáhne. Samozřejmě má jenom určitou délku, takže já nejspíš tady použiju to železo. Tak, tady bychom to měli, tady to bude snad držet pohromadě, budeme doufat, nebo já si to možná jenom tak otestuju. Jo, začátek drží, vypadá to skvěle, to znamená, že my potřebujeme samozřejmě podržet ještě tu pravou stranu. Takže já si vezmu asi dřevo. Uděláme to samé na té druhé straně. Tak, tady to zase držet nebude, jasně, je to moc krátký, takže tam dáme zase železo, nebo já nevím, co to je, je to samozřejmě pevnější než dřevo. To je i vidět, že to je nějaké železné nebo ocelové. A jelikož máme ještě docela dost peněz, nebo máme dost rezervu v té váze, bych sem postavil tady možná na ty kraje,
nějakou takovou jakoby pyramídku, vypodložil to. Nějak tady vidíte, já to také přiblížím, aby to bylo vidět, že mi to nesedí, nejde mi to, buď to nedá tak na to nebo pod to, ale nebude to držet. Když to postavím, tak no, teď se to znamená nehybe, ale zkrátka není to vůbec popřené, drží to jenom tady a je to k ničemu. To znamená, že já pro tyto případy si můžu tu mřížku, která je takový, vlastně podle které my stavíme, si můžu zobrazit detailnější. A tam právě pomůže v tom, že mám více možností, kam to postavím. To znamená, že teď mi to bude krásně sedět. Já možná bych udělal ještě nějaké podpěry, že bych to dal takhle tady. Tady to si spojíme. Kolik máme? Máme 15 300. Takže máme ještě poměrně rezervu. Takže zkusíme to udělat zkrátka ještě tady všude. Tak, spojíme to. Jak to vypadá? Jo, tady nám to nějak nedrží, ale tady nám to trošičku praská. No dobrá. Inu. Zkusíme to udělat blíže k tomu středu. Tak. Hezky. Tady bychom mohli udělat... Jde to? Je to takhle spojit, to je paráda. Jo, tady už tam nevystačí peníze. OK. No trošku jsme utráceli. Ale ten most tam úplně jako ještě nedrží. Jako, ne, nedrží, on úplně padá. No dobrá. Myslím si, že se budu muset více snažit. No, trošku jsem to poupravil. Postavil jsem jiný základ, tady jsem to trošičku udělal více těch částí. Aby jsme měli zkrátka více těch bodů, kam můžeme dávat ty podpěry. A myslím si, že bychom měli začít tím spodkem. Protože samozřejmě spodek vždycky vydrží víc než vršek. Co se týče těch podpěr, aby jsme si rozuměli. Tak tady by se měl také 3. Tady dolů nemá cenu vlastně nic dávat, takže jenom by jsem postavil by jsem něco takhle tady. Asi. Já nevím, aby to bylo uprostřed zhruba. Já nevím, jestli to dá takhle. Takhle možná by to bylo fajn. Tak, tady to spojíme. Dajeme do prostředka. Ano, zkrátka využívat tu komplexnější nebo tu detailnější mřížku je lepší. Takže jak říkám, máte více možností, kam dát tu podpěru. A to je vždycky fajn, to se vždycky hodí. Tak, co tady? Já nevím, jestli... Já možná začnu tady na té druhé straně, aby jsem když tak měl obě strany podpořený, nebo jak to říci. A pak se když tak budu hrát s těmi detaily. Takže tady by se možná udělal asi to samý. Tady pečky kámen, teda železo, ne, necháme zatím dřevo. Uděláme dřevěnej. Tak, tady taky. Jo, aha, jo, tady nedošáhne zase opět. To znamená, že tady použijeme železnou podpěru. Tak, možná bych to hned takhle tady zapřel. Spojíme to pro jistotu. Máme 14 200. Máme zatím docela čas. A hlavně peníze. Takže... Já to udělám takhle tady. Spojíme to. Tak, hezky takhle. Tak, tady by to mohlo držet. Kolik máme? Máme ještě přesně 4000. 4000 na to. Aby jsme si nějak ještě vylepšili. Ale já to možná pustím. Jo, očividně, dobrý, ty kraje držej. Ty brďo. To by bylo docela zajímavý to zkusit otestovat. Já bych to otestoval. Za to nic nedáme. Ty auta by to každopádně možná prodec mohli. Vidíte, že se tady trošku zčervenalo, ale drží to. Uvidíme, možná se pletu. Ale, jo, ale, pozor. Ty jo.
Hej, dobře, Luko, Luko to projel. Bezvadné. Ježíš Maria, ta hvězda. A nebože, jsem ji trošku zapomněl. Fajn, vidíte, že mi to neuznalo. To znamená, že samozřejmě budu muset to nějak přidržet, podpořit, aby mi to drželo, protože ono mi to propadlo a jsem tu hvězdu nesebral. Já jsem se tak soustředil na to, aby jsem to sebral a ono mi to nešlo. Tak jo, tak to tady spojíme. Tak, máme 63 tisíce. To znamená... Co s tím uděláme? Tak takhle si myslím, dámy a pánové, že to je úplně luxusní. Zbylo nám 50 kilo možná, nebo 50 bodů. Nicméně, moc je postavený, já teďka se si myslím... Drží? Očividně nějak drží. Já vím, že to drží u té hvězdy, to znamená, že tady hvězdu bychom sebrat měli. Spíš se jenom obávám, jo, tady je trošku červeno, ale spíš se obávám tohohle prkna. Trošku. Ale očividně, jo, tak to bylo luxusní. Ty brďo. Nevěřil jsem si, myslím, že to spadne, to bylo hodně rudý, hodně. Každopádně my se dáme znovu a zkusíme, jestli to půjde do kamiony. Myslím si, že to ne. Že to už bude asi docela... No, tady už... Tyjo, ale drží to. Očividně to drží docela. No, tak to nic. Tak to je fiasko. Je totální fiasko. Já si myslím, že se tím nebudeme zdržovat, nebudeme to zkoušet a... Dáme si jinou mapu. Zkrátka uznala nám to. A já bych si dal... Dáme si dvojku. Pojedeme postupně. Jasně, teď mi to řekl o té mřížce, tak samozřejmě to už jsme viděli dávno. Tak a teď nás čeká tohle. Je to delší, samozřejmě víte, je to docela dlouhá vzdálenost. Jsou tady hlavně dvě hvězdy, co znamená, že to bude náročnější. Ale zase máme více... vyšší váhu nebo více bodů na to. Takže já bych začal asi těmi nosníky. Nebo těmi sloupy. Protože ty nám určí jakoby základ toho mostu. Já nevím, jestli... kolik to je? Ty o 12 víc, no. Asi to necháme takhle. Necháme to takhle a uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Tak, tady bych sem postavil ten druhý. A ten bude asi takhle zhruba. Když to pojede takhle. No, uvidíme, se to bude stačit. Kdyby to nestačilo, tak samozřejmě to můžeme vždycky nějak opravit. Což si myslím, že budeme určitě dělat, protože se nám to nepovede hned tak na začátek. Tak, a začneme stavět prkínka. Potřebuju nějak zvedat nahoru. Zatím je to dobrý, zatím to vypadá, že to drží pohromadě. Tak já nevím, jestli... Zatím to dáme takhle rovně asi radši. A... Už to... Já to dám asi radši... Já nevím, dáme to takhle. Stopka. Tak dáme si to hezky takhle nahoru, aby jsme věděli, jak nám to drží. Jo, akorát tady jsme trošku... No, to bude asi moc nahoru. Já nevím, jestli mi to půjde. Uvidíme. A nebo bych se to možná zkusit ukončit jakoby tady. A zvednout to jakoby od... Ono mi to nejde. Což mi to nejde zvedat. Já totiž nevím, jak to tady funguje, jestli musím začít napojením tady na to. Aby mi to šlo, aby mi to jakoby uznalo tu lávku. No. Ono mi to nechce uznat vůbec. Já to asi budu potřebovat nějak spojit. No dobrá, a když bych začal z té druhé strany, tady mi to očividně šlo nějak.
sice jako jenom tak trošku, ale jako jde to stavět. No. Jo, takhle to jde. Já teda asi musím začít nejdříve od toho kraje. Tak, a kolik mám? 24 tisíc, moc tam nezbylo. Tudíž si myslím, že na nějaký železo asi to jako je úplně, počkej, jak to bude vypadat? Ha, padá to krásně. Spojil jsem to lanama. Aspoň vám ukážu, k čemu tady jsou. Ty lana samozřejmě si můžete stavit o dost další. Nevím ani, jestli jsou nějak omezený. Očividně nejsou, očividně je můžete stavit tak dlouhý, co vám zachce. Takže já to takhle chytnu za ty kraje. Uvidíme. Kolik máme? 27 750. To znamená, že já potřebuji ani chytnout tohle 100. Tady to chytneme. Dáme jich co nejvíce. A samozřejmě ještě si chytneme tu druhou stranu. Ale 30 tisíc, jak to, že nám to nevyšlo? Ty kulišáku. No tak uvidíme, jestli nám to vydrží. Očividně se to trošku houpe. Ale můžeme to probnout, můžeme to vyzkoušet. Tak, vrhneme se do toho. Jedou. Vy zase brána. Úplně tamhle ta není moc dole, ale snad ne. Uvidíme. Jo, sebrali. Ale, jo. Ne, obracej se na záda. Ne. Jeden to udělal, ten druhý bohužel sjíždí do propadliště dějin. Jo. Příjemné, jo. Oledovec. Dvojitá žabka. A sedla pod vodou. Nevadí. No, já bych sem mohl možná, já jsem odmazal vršky těch pilířů a my bychom možná mohli, jelikož ty pilíře jsou samozřejmě za nejvíce bodů, nebo jsou nejtěžší, my bychom mohli místo toho využít třeba to železo. Zkrátka udělat to stejně, jako to bylo. Jenom to udělat ze železa. Aby to mělo menší váhu, ono by to samozřejmě mělo jít spojit těmi lany taktéž. Uvidíme, jak to půjde. Chytal jsem ještě tenhle ten. Tady to uděláme to samý. Chytneme jeden. Chytneme druhý, chytneme ten třetí. A uvidíme, jestli nám to vystačí. Jo. Očividně to vystačilo, ještě bychom možná mohli někde něco spojit. Uvidíme. Tady to je nějaký dost to, no hele, uvidíme, jestli to ten nakaják projede. Možná, ale jo, čověče, docela, asi jak to ten druhý možná zapřel, tak to vydrželo. Je to stabilnější než, tady už to praská, ale jeď! Jeďte, kluci! Ne! To zvládneš? Jo, ale to zvládneš. Jeď! Dělej, dotlač ho tam, žárovičnáku! Hele, to je jako lanovka. Aparací most, zavírací most, nějakej, ten je gumovej. No, nic. No, my bychom se měli hlavně snažit to postavit nějak, tak aby to teďka projeli, takže já nevím, jestli... Já ty základy nechám, ty základy docela držely. Ty byly fajn. A možná zkusím změnit ten střed nějak, že nevím, jestli... Jak jsem to měl předtím? Já jsem to měl ještě předtím nahoru docela. Takže já bych sem to... Ale možná takhle. Prostě to spojíme úplně. Uděláme rovinu, nebudeme to nějak komplikovat. Spojíme to těmi kabely. Tak, tady toho budeme mít samozřejmě míň. Tak, 1, 2, 3. Tady to chytneme radši taky. Pro jistotu. Tak, drží to.
Uvidíme. No, je to možná stabilnější. Auta nám to tady projeli. A zkusíme kamiony. Doufám, že se nám to povede, protože by jsem byl rád. Já chci kamiony. Vidíte, že tady se to nějak jako upevnilo, jak tam ty kamiony projeli. Jo, tady to rudne za nima. Ale dobrý, jeden to sebral, druhý to sebral. Oh yeah, dámy a pánové, krása. Až se nám z toho rozsvítila chaloupka. To je bezvadné. Dostali jsme odznáček za to, že jsme splnili vlastně ten kamion. A nyní, jelikož Santa nejtěžší, tak jsme dostali navíc, předtím jsme měli těch 30 tisíc, teďka jsme dostali 8 tisíc dolarů, tak to jsou teda peníze, už to teda aspoň vidím, 8 tisíc dolarů navíc, k tomu, aby jsme to upevnili k tomu Santovi. Já nevím, já bych sem to zkusil i tak, ať vám toho Santu ukážu, aspoň jak vypadá. Víte, že je úplně plný, má pytel jako hrom, vezme vám dárky, ale má problém už z začátku, ale jako ne, dobrý, pohodě, drží se, snaží se, protože je docela v pohodě, ale, no, Dámy a pánové, letos dárky nebudou, Santa se vyboural, a jsem to tady vystužil, tady to bude držet úplně krásně, věřím tomu. No jistě, úplně přehledem. No a tady hold, budou muset být rychlí. Jeď, teď lítaj, hele, jak se snažej, no. Dobrá. Málem to vyšlo. No, nicméně, myslím si, že bychom se měli podívat na další mapu, protože tohle asi neuděláme. Musel bychom zase celý rozkopat a to nechci. Tak jo, brneme se dále. Tak, vítám vás u třetí mapy, třetího levelu. Vidíte, že tady to bude trošku strmý, tady to bude zkrátka od zhora až dolů. Takže nebude asi nic jednoduššího, než tady postavit nějak jako rozumně. Já možná použiju tu detailnější mřížku. A pojedem zkrátka, jo, to nejde úplně. Pojedem pomalinku dolů, hezky, kolem hvězdičky, myslím si, že na pohodu. Ale postavíme nějaký. Kolik máme? 3650 za 17 tisíc? Takový peněz. To je libový. To tady postavím nějaký pilíř. Hezky takhle. Tak. A to spojíme. No, ještě si myslím, že by se mohli klidně udělat nějaký podstavec tady. Bude to k něčemu? Drží to? Drží to. Tady se to trošku houpe, malinko, ale drží. No, uvidíme. Pošleme tam auta. Auta by to mohly zvládnout. Auta jsou docela lehký, ty zvládnou kde co. Máme to tady krásně. Oh, nádhera. Ty to tady tak krásně proskáčou, že to bude úplná pohoda. Wow, jedna báseň. Rozsvítil se nám nomeček. De facto to máme splněný, ale my si tím nevystačíme. Dáme to znova a zkusíme dát kamiony. Jako mohli by to proskočit, teď budou rychlí. Oh, drží to. To bezvadný, já jsem to ani nevěřil. Oh, ne, on to, kamo, to dáš. Ale jako on ten most držel do poslední chvíle. Nicméně tady je výhodou, že je to zkrátka most a most se chová pokaždé trošku jinak. To znamená, že já když to pošlu znova, ač ten most je stále stejný a ty kamiony jedou stále stejně rychle za sebou, tak ten most může prasknout malinko rychleji, jenom malinko jinak a zkrátka mohl by to udělat. Vidíte, že teď ten na kajak letí úplně jiným směrem a malen to dojel. Dáme se ještě na opakování. Poslední, pak to ještě tak upravíme. A budeme doufat, že... Jeď kluku, jo, ne, kousíček. A pozledy. Hop, tak, hezky ledně, žárovičky svítí, no není to nádherné, padá sníh, jako o Vánocích. Tak, ale, hele, aha, kousek, no nevadí. No, není na to mít trošku pevnější konstrukci, možná to nevypadá, nicméně, nechte se zmást,
zkusíme projet z auta, jak to vydrží. Samozřejmě už je máme splněné, nicméně otestujeme to. Oh. No, moc stabilně to nevypadá, možná to je ještě méně stabilní, než jsem si myslel, a než bylo tamto. Nicméně, jasně, máme kamiony. Budeme doufat, ono někdy se to zaří méně stabilní, ale mohlo by to vydržet. Oh, nicméně, oh, zpletl jsem se, možná ani ten jeden to neudělá. Ale jo, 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 to zvládneš, ah, nezvládl, škoda. Zkus mi to teď, ne, padá, ještě než se to vůbec pohlo, ale zase jako je to krásný, jako takovej statický most, teda spíš nestatický, takovej, pohyblivej, červenej, a už to prasklo, nevadí, co teď, bude to lepší? No, no, ale pozor, docela to drží, zkusíme to, uvidíme, třeba se nám to povede. No dobře, tak ne. Ale hele, ten jeden, pozor, ten jeden, to skoro udělal. Jo, udělal to, ono ho to uznalo. Nicméně ten druhý tady jako se trochu lopotí s tím. A most, z mostu zbyla jenom střecha. No jo, tak jako Luko, skoro. Dámy a pánové, to co vidíte, ano, bude to most. A věřím tomu, že to bude dost pevný most. Máme dost peněz. A tady tak nějak jako tvořím, zkouším, zatím to tady visí, zatím, možná to nechám, já totiž zkouším takový projekt, takový pokus, že by to mohlo jet, tady by to mohlo skočit, když to tady udělám pevný, že by to mohlo skočit a rovnou do cíle. Nevím, jestli postřeše, nicméně je to docela daleko. Já bysem to možná tady zkusil dodělat, já to tady spojím, jelikož máme docela dost ještě peněz. Tak, dáme tohle. Tak, tady to ještě spojíme. Jo, no ale tak jo, kamenem. To by mohlo jít. A já nevím, ještě, já bych to potřeboval ještě to nějak vypodložit. Nebo, když to pustím, drží to. Ha, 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 tak tady to drží úplně nádherně. Ale my potřebujeme vlastně kamiony, že jo? My potřebujeme nákladňáky, ale zkusíme. Uvidíme, třeba se nám to podaří. Možná taky ne, že jo, ale jo, jo. Ne, tam je tento, tam to neprojede. Jo, projede. Ohohoho. Dámy a pánové, sice... Jo, oh, sice po čumáku, ale zvládnu to. Nádhera, dostali jsme oznášek. Tak, a dostali jsme, o, oh, 9000 navíc. No tak to je libový. No a když zkusíme sem to teďka projet, kam dojede? On mohl lítat trošku jako, nicméně už jenom ty sobíci asi dost papali, protože ne, oni mi scházel celý most, oni mi ho celý převracej. Ale jej, to daj, jo, dělej! Santo, hele, medvídek doletěl do cíle, málem. Znova, to dáme, určitě, věřím tomu. Běž. Běž kuku, tak, tady se trošku, trošku zhoupnul, nevadí a běží, běží dámy a pánové, já věřím tomu, že na druhý pokus bychom to mohli zvládnout. Skoro, opět hračky doletěly, ale Santa zůstal někde v horách. Tak, tohle je moje oprava. U nás si říkáte, Luko, co jsi s tím udělal? Nic, základ zůstal stejný, já jsem to oddělil, tu hlavní konstrukci od toho začátku. Protože ta byla sama o sobě stabilní, nicméně ten začátek padal. A já jsem se rozhodl, že zkusíme, jestli to vydrží, jo. Nám stačí samozřejmě, když on přeskočí tohle na ten most. Ne, ne, tak to bylo fiasko. Dámy a pánové, já si myslím, že by to pro toho dostačilo. Vidíte, že jsem to vysvětlal docela zebra, podíváme se na to ještě krásně jednou. Doufám, že se vám hra líbila, doufám, že si tyto svátky užíváte a že jste si je užívali. A samozřejmě mějte se hezky, užívejte si ještě zbytek roku a ahoj!